Viktor Farkas: Průvodce nevysvětlitelnými jevy. První část: Varování pro čtenáře: Pozor! Realita se ztrácí. Vyslovit v dobách univerzálního podvodu pravdu je revoluční čin. George Orwell: Pseudonym Erika Bléra. Dne 26. dubna 1986 došlo v Černobylské jaderné elektrárně k osudové nehodě. Od té doby se o hrůzné katastrofě na Ukrajině popsalo hodně papíru. Takže když titulek na zadní straně jednoho deníku ohlašoval 26. dubna 1986 začalo velké dobrodružství, boj o přežití v chaotické apokalypse, která se smrtícím tempem blíží k zemi, Šlo o stahující zpracování černobylské tragédie? To v žádném případě. Nadpis jen ohlašoval seznámení s obsahem knihy Gerarda Steinhausera: Unternehmen Stunde 0, a 1000, 160 und Lében nahdem Jingsten Tak. To jest Akce v 0 hodinu 1986. Život po posledním soudu. Byla vydána v červenci 1975. Taková náhoda se jeví jako docela bizarní, vidíte. Navíc je dvojnásobně záhadná díky okolnosti, že se nepochybně jedná o sazečskou chybu, která se ovšem vyskytla hned dvakrát, protože v samotném vyprávění je rozhodujícím dnem 16. duben. Je to jedna z bezvýznamných zvláštností, v jejich souhrnu se realita jeví jako naprosto nereálná. V této knize přicházím s některými odvážnými domněnkami o tak často odkazované skutečnosti. Upozorňuji na myšlenkové procesy, které nám odhalují, že svět je mnohem záhadnější, než jsme se zatím domnívali. Mnohé z popisovaných jevů mohou vyvolat námitky nebo způsobit známé úzkostné svíjání žaludku, obzvlášť se o tom může postarat provokativní teze, že neznámo zřejmě není bezcílně působící síla, nýbrž je obdařeno vědomím. Jde o usměrňující vůli z konkrétněji neurčené dimenze. Žádná zdále nastolených hypotéz se nedá jednoznačně prokázat. Každá sama o sobě může být správná nebo mylná, totež se týká i z nich vyvozovaných závěrů. Obdobné východisko ovšem platí i pro dnes platná teoretická vysvětlení přírodních zákonů, uspořádání vesmíru, stavbu atomů, podstatu zemské přitažlivosti a elektřiny, i pro všechny ostatní představy, které máme o světě, o sobě. Kantův pojem vyjadřující člověku nepřístupnou podstatu světa. Veškeré teorie, které se pokoušejí objasnit, co pozorujeme, mohou být dokonale správné, stejně jako od základu milné. Albert Einstein s prozřetelností opravdového mundrce usoudil, že ani milion pokusů by nestačilo na to, aby potvrdil platnost teorie relativity na věky věků ale za to stačí jediný, aby ji jednou provždy vyvrátil. Stejně je na tom i myšlenková konstrukce prezentovaná v této knize. Je ryze teoretická, sestavená se značně rozdílných stavebních kamenů, které se, podobně jako chaotické přírodní procesy, jež sotva stačíme registrovat, jen obtížně dají přenést na jednotný ukazatel. Vykazují ovšem společný rys – jsou to skutečnosti, třeba že bizarní. Skutečnosti, k nímž se chováme mnohem více macešsky než k neméně fantaskním, ale za to obecně uznávaným vžitým názorům. Připomeňme si všeobecně známý čínský syndrom. Ačkoliv se v tomto případě prokazatelně jedná o chybnou novinářskou interpretaci, stala se běžným synonymem ultimativní nehody jaderného reaktoru představa, že jádro reaktoru by mohlo proniknout celou zeměkoulí, to znamená od středu zeměkoule zase stoupat zhůru a prorazit zemskou kůru před očima vyděšených Číanů. Atomová nehoda dovedená do absurdity. Proč halí závoj mlčení a lhostejnosti podivné, hrůzné a záhadné jevy, s nimiž budou čtenáři v této knize konfrontováni? Jak to, že tyto případy nevyvolávají ohlas, který si skutečně zasluhují? Většina z nich je přece senzační víc než dost. Avšak kde zůstaly veřejné diskuze o zneklidňujících nevysvětlitelných jevech na zemi, ve vodě i ve vzduchu? Existuje globální spiklenectví mlčení, které pořád straší v hlavách lidí? Ano, opravdu existuje. O tom jsem pevně přesvědčen. Nikoli jako celosvětová kampaň klamu a lži ze strany vědoucích jedinců a nositelů moci, nýbež v důsledku přirozeného konsenzu ignorace mezi sdělovacími prostředky a etablovanými institucemi. Projevuje se tak mlčenlivá schoda, kterou si nikdo s nikým nedohodl. Jde totiž o integrální součást západní společenské struktury. Morgenstern ji výrokem, co býti nemůže, to také býti nesmí, charakterizuje ji výstižněji, než to dokážu já. Kdo výše řečenému dosud neuvěřil, může svou víru začít budovat na dvou následujících typických příkladech. V roce 1975 se jedna žena v domácnosti z anglického Hertfordshire obrátila na tisk s následujícím sdělením – můj muž má rád pokrmy s příchutí kary. Před pěti lety si koupil plechovku s kurkumou, z níž si každé jídlo bohatě koření. Nevím, kolik kilogramů z plechovky za tu dobu už spotřeboval, ale každopádně je pořád plná až po okraji. Dá se to docela dobře sledovat. Když nabere plnou lžíci a plechovku zavře, je při následujícím otevření opět vrchovatě plná. Jak na tento nevysvětlitelný fenomén reagovaly sdělovací prostředky? Objevily se palcové titulky typu Obdoba nevyčerpatelné biblické many? Nebo anglická rodina má cosi jako Aládinovu kouzelnou lampu? Ani omylem. Jedinou reakci představovaly dva řádky v nízkonákladovém místním tisku. Přitom šlo o událost, která by dokázala postavit na hlavu zákony hmoty, Energie a entropie, kdyby obstála ve vědeckém zkoumání. K takovému výzkumu však nikdy nedošlo. Ještě výmluvnější je následující případ. V New Yorku se konala vědecká konference. Účastnili se jí fyzikové a astronomové. Z nenadání číšník, který náhodně vyhlédl z okna, rozčileně zvolal: Pánové, pánové, podívejte se, venku je UFO. Ani jednomu z přítomných vědců nestálo za námahu vstát a přistoupit k oknu. Tady je jakýkoliv komentář zbytečný. Čtenář, který se míní věnovat v této knize publikovaným stěží uvěřitelným faktům, by k oknu rozhodně přistoupil. Je samozřejmě jen jeho osobní věcí, jak bude smýšlet o tom, co venku spatřil ale teď se pevně připoutejte před krkolomnou jízdou do země zázraků nebo strašidelného zámku v neznámu. Obojí spolu těsně sousedí. Nic není tak, jak by mělo být. Provokativní předmluva Abych to všechno vyzvěděl, Jaký je světa vnitřní tmel? Johann Wolfgang Goethe ve Faustovi Zcela jistě ten pocit znáte. Pročítáte noviny nebo posloucháte zprávy a spontánně vás napadne, tenhle celosvětový blázinec přece nemůže být všeobjímající skutečností. Východiska z tohoto dilematu však nikdy nenajdete, ba právě naopak. V současnosti snad i nejzarytější idealisté a snílci s hrůzou poznávají, že do všech stran vykřikovaná humanita je pouhá chiméra, ba co hůře, musíme ji spíše pokládat za záminku pro násilné činy, intervence a dobyvatelské války. Tomu, aby se lidstvo stalo jedinou velkou šťastnou rodinou, Nezabránila rozdvojenost světa, která ostatně skončila už před pěknou řádkou let, nejbež lidská povaha. To je poznatek, který cynikové, dalo by se říct, že i realisté, vyslovovali ve všech dobách. A tak prostě rezignujeme a spokojíme se se závěrem, že člověk je chybující bytost a podle toho se také chová. Čím více nerozum mává žezlem, o to vroucněji se upínáme k jediné protiváze iracionálních emocí, které nás dostaly na toto hnojiště, ke svému rozumu. Ve schopnosti myslet, analyzovat, extrapolovat, bádat a poznávat je co si jedinečného a útěšného. Jistě jen těžko můžeme popírat, že naše duchovní síly nemíří vždy do středu terče. Přehnaná hrdost na monstrózní města, vodíkové bomby, ozonové díry, ničení fauny i flóry, znečišťování životního prostředí a různé jiné trapnosti, které jsou a ještě budou výsledkem rozletu lidského mozku, nejsou ničím poznášejícím. Totéž platí i o pochybné schopnosti našeho abstraktního myšlení, které se sice zabývá podstatou čtvrtého rozměru, Avšak zhouževnatostí hodnou lepší věci ignoruje otázku, co bude v roce 2030 jíst 16 miliard lidí. Obvykle uslyšíte námitku, že vítězné tažení mozku nám současně dává do ruky nástroj, jak zvládnout škody, které tento rozvoj zapříčinil. Je to opět lidský rozum, tento věčný žolík ve hře zvané život. Rozum nám poskytl schopnost narýsovat odvážnými tahy logický obraz našeho světa a vesmíru. Každopádně, alespoň teoreticky. Ačkoliv jsme ještě nerozluštili veškerá tajemství, přece jen se v podstatě nacházíme na správné cestě. Bohužel tomu tak není. Naše domělá opora v podobě rozumu představuje spíše velký klam. Let v skutku spolehlivých poznatků je tenký a den ode dne křehčí. Budoucnost, a to už bezprostřední, nám ukáže, jestli homo sapiens bude muset vlastním zaviněním opustit jeviště života, aby uvolnil místo dalšímu živočišnému rodu, obdařenému skutečným rozumem, nebo zda se dokáže vlastními silami vyhrabat z močálu, který sám vytvořil. Přítomnost nám už názorně předvádí, že nemáme ani tušení o tom, co se na naší planetě doopravdy odehrává. My tuto znalost jenom předstíráme. Ve skutečnosti je jedním z hlavních úkolů seriózní vědy zabránit tomu, aby nám spadly klapky bránící v rozhledu na nekonečné panoráma záhad a tajemství rozesetých po celém světě. Najdeme-li odvahu otevřít oči? a tu a tam dokonce pohlédnout do hloubky. Rozvine se před námi fantastická realita, která má s oficiálními vědeckými názory společného asi tolik, jako mapa se zobrazenou krajinou. Doslova vůbec nic není tak, jak by mělo být. Realita je subjektivní záležitost, která se chová stejně jako mídlová bublina. Praskne, když do ní píchnete. Ke stejnému dojmu nepochybně dospěl profesor John Wilson z Afrického institutu univerzity v Londýně, když se svým týmem promítal domorodcům v jedné africké vesnici film o hygieně. Ku podivu nikdo z 30 vesničanů nebyl schopen film sledovat. To jediné, co je dokázalo na promítacím plátně upoutat, byla slepice. Představitelka ryze osobní reality, již jako jedinou byli sto vnímat. Ani minulost, přítomnost či budoucnost nejsou nic jiného než krásné iluze. Existují pouze v naší mysli a vytváříme tyto pojmy proto, abychom nás obklopujícímu světu dokázali vtisknout nějaký řád a mohli se v něm orientovat. Občas se však zdá, že naši současníci jsou schopni z hranic této konvence vystoupit, někteří dokonce s osobním ziskem. Kdyby tomu tak nebylo, nemuseli by instituce žijící ze sázek a hazardu přijímat ochraná opatření proti jasnovicům. Například před několika lety vydal známý londýnský bookmaker William Hill zákaz přijímat od tehdy 62-letého průběžně vyhrávajícího Barneyho Carle z Folkestonu další sázky na koně. Sázkařské společnosti v americkém státě Pensylvánie se sídlem v Pittsburghu by nepochybně bylo mnohem milejší, kdyby jasnovidec Jim Carroll, Nevyhlašoval ve své týdenní rozhlasové show budoucí vyhrávající čísla. Mluvčí loterie Mark Schreiber řekl: Ještě pár takových předpovědí a vyhlásíme bankrot. Budoucnost tedy zřejmě není neprbádaná pevnina, o které se zmiňuje Shakespeare v Hamletovi v třetím aktu prvním jednání. Ani minulost není natolik mrtvá, jak bychom si mysleli. Jinak by v roce 1985 nemohl v Kalifornii dopadnout dělostřelecký granát odpálený před 40 lety. Aniž by si toho laická veřejnost stačila všimnout, věda se už dávno rozloučila s představou, kterou jsme si obecně vytvořili o čase. Pro fyziky se odvíjí čas více než jedním směrem, je plastický a můžeme ho konkrétně ovlivňovat, Například prostřednictvím gravitace, pohybem určitého systému nebo dokonce i pouhým pozorováním. Pozorováním fyzikálního procesu, jehož základním pojmem je v tomto ohledu dvojitě roštěpená galaxie, což je jeden z nejabsurdnějších fenoménů, který si dovedeme představit. Blíže ho vysvětlíme v kapitole Mezihra o duševnělá hmota. Prozatím jen jako malou ochutnávku konstatujme, že naše současné chování ovlivňuje prostředí 13 miliard let starého a 13 miliard světelných let vzdáleného systému mléčné dráhy retrospektivně. Obdobně nejasnými obrysy se vyznačuje údajně nezvratně stanovený rodokmen fauny a flóry, obecně známý jako vývoj druhů. A vlastně všech vědomostí o podstatě života. Odchylky a odporující si fakta se přecházejí mlčením a nepopiratelné zvláštnosti se decentně ignorují. Jako příklad si uveďme indickou vesnici Golida u Reitelotu, v níž se už mnoho let s pozoruhodnou pravidelností rodí děti se šesti prsty na každé ruce. Výjdeme-li z encyklopedického hesla prsty, můžeme si názorně ukázat, nakolik musí akademická věda neustále počítat s překvapeními, když vzpomeneme ohromující skutečnost, že téměř všechny matky dokážou zcela neomylně rozpoznat vlastní novorozeně pouhým pohmatem konečky prstů, aniž by svou ratolest předtím viděli, slyšeli nebo cítili jeho vůni. To je zjištění Hebrejské univerzity v Jeruzalémě. Při pozornějším pohledu zjistíme, že neexistuje žádná oblast lidského bádání, analyzování, katalogizování a vytváření dogmat, v nímž bychom mohli něco vyhodnotit jako nezvratně či dokonale známé nebo jednoznačně dokázané. Dokonce ani sebeodvážnější myšlenkové pochody vykazující mírně paranoidní rysy se nedají s jistotou vyvrátit. Například hypotéza, že mezi námi prodlévají nadlidé, mimozemšťané, poutníci v čase nebo někdo jim podobný a ovlivňují osudy lidstva s nevelkým zdarem, vezmeme-li v úvahu stav naší planety. Občas totiž lidské společenství převyšují duchové, kteří jakoby nepatřili na naši planetu, nebo alespoň do své doby. Jako příklad úmyslně nebudeme připomínat Leonarda da Vinci, ačkoliv se to přímo nabízí. Už třeba proto, že v Kodexu Madrid se nachází podivný, jinotajný výrok tohoto renesančního malíře, sochaře, architekta, inženýra, stavitele pevností, hudebníka a spisovatele. Čti mě, příteli, neboť jen zřídka, kdy se vracím na tento svět. Mnohem anachroničtější než Da Vinci je téměř zcela zapomenutý srbsko-italský básník, matematik a geniální fyzik Ruger Josef Boškovic. Narozený 18. května 1711 v Dubrovníku a zemřevší 12. února 1787 v Miláně, který jako astronom, filozof, technik a geodet Odvedl jen stěží uvěřitelné výkony. Po studiu matematiky, astronomie a teologie vstoupil do jezuitského řádu. Je nevysvětlitelné, že vzdělání, které mu mohlo zprostředkovat na nejvýš vědomosti raného 18. století, mu umožnilo sformulovat hypotézy, o nichž současní matematikové a fyzikové mluví jako o záležitosti budoucnosti. Pohybují se totiž na hranicích současného poznání a občas je zjevně překračují. V časopise Nový vědec ze 6. března 1956 nevychází na vědu specializovaný novinář Alan Lindsley Mackey z údivu nad prací, kterou Boskovič zveřejnil roku 1758. Ano, slyšíte dobře, 1758 ve Vídni. Mekej i přední vědci zastávají názor, že Boskovič předběhl svou dobu nejméně o 200 let. Tento tajúplný vědec totiž vyslovil názor, že nepochybně existuje jednotná teorie vesmíru univerzální rovnice, jež zahrnuje matematiku, fyziku, chemii, biologii a dokonce i psychologii. Boskovič definoval nejen jevy jako světlo, magnetismus a elektřinu, ty byly v jeho době známé jen ve velmi hrubých obrysech, ale popsal i kvantové fenomény, vlnovou mechaniku a naprosto moderní model atomu sestávající z nukleonů. Jeho pojetí hmoty, prostoru a času, které se skládají z nepatrných částeček, odpovídá posledním poznatkům teoretické fyziky o kvantovém charakteru hmoty a energie. Základní kámen tohoto pohledu na svět položili Einstein, Schrödinger, Bohr, Bell, Pauli, Deutsch, Aspekt a další giganti z oboru fyziky až ve 20. století. Historik vědy White je přesvědčen o tom, že ani naše počítačová společnost není schopna pochopit celý dosah Boskovičových myšlenkových pochodů, protože dosud k tomu chybí nezbytný základ. Spojení mezi teorií relativity a kvantovou fyzikou, které se marně snaží postulovat i badatelé v 21. století. Totéž platí o Boskovičově teorii jednotného pole, jež v sobě slučuje čtyři základní síly. Boskovič o ní mluvil v 18. století jako o něčem obecně známém. Zřejmě by mohl našim myšlenkovým centrům na univerzitách a ve výzkumných ústavech dodat cené podněty, které jim stále jaksi unikají. Pomocí Boskovičova díla se nechá zodpovědět mnoho otázek, nikoli ovšem ta následující. Lze dílo muže, který s dvousetletým předstihem zavedl Planktovu konstantu, vypracoval statistickou teorii tehdy naprosto neznámé radioaktivity. Apsal Voltérovi o energetické povaze lidské psychiky dostatečně vysvětlit pojmem genialita. Jinak řečeno, máme tu, co činit s životním osudem pozemšťana nebo spíše s čím si cizorodím. Jako příklad to jistě postačuje. Je zřejmé, že na nekonečnou řadu obdobných otázek může zaznít jen jediná odpověď. To nevíme. Pokud jsme loutkami v jakési astrální hře, o níž ani netušíme, že probíhá, nebo pokusnými objekty na kosmickém experimentálním poli, nedokážeme to prohlédnout. Můžeme jen objevovat zvláštnosti a snažit se mít odvahu k tomu, abychom je nezametali pod koberec. Nic, o čem jsme se v této předmluvě se značnou své volí zmínili a čeho jsme se dotkli jako špičky neskutečně obřího ledovce nevysvětlitelných jevů, nedokážeme objasnit. Nevíme, co se vlastně děje. Zaznamenáváme jen to, že se něco děje. Neodvažuji se rozhodnout, jestli v těchto případech nějaké příznačné síly provádějí tajné řízené výzkumy nebo zda jde o souboj grotesních přírodních fenoménů. Ponechávám vědomě na čtenáři, aby si na věc vytvořil vlastní názor. Nemohu však neupozornit na skutečnost, že k tomu či onomu je vůl lze nalézt, hlavně na internetu, vysvětlení. Vysvětlení, z nich mnohá jsou ještě grotesknější než samotné fenomény, jiná zase objasňují, v uvozovkách objasňují, jen velice omezené dílčí oblasti. Kvůli nedostatku místa je zde neuvádím explicitně, ale vždy jsem se snažil ze všech sil vyhledat je a brát v úvahu. Zamýšlím totiž prostředkovávat myšlenkové podněty, hledat červenou nit nepochopitelná a poskytnout dostatečnou potravu naší v současnosti poněkud zneuznávané fantazii. Ona a nic jiného je naší výzbrojí pro titánské výzvy 21. století. Jehož dramatický počátek už máme za sebou. A nyní vám přeji hodně zábavy při společné detektivní práci a co nejmenší ostych před bizarními úkazy. Jsou totiž mnohem všudy přítomnější, než jsme si prozatím stačili uvědomit. A ať přitom dojdete k závěru, že při nich nejde o něco šíleného, nýbrž o věci docela pozitivní. Vydejme se tedy na cestu do větší a univerzálnější skutečnosti. Nebude to procházka růžovým sadem. Stezka se často klikatí, a ten, kdo se po ní vydá, bude muset zolat horu zdánlivě i skutečně nesouvisejících a nesourodých poznatků. Ale přesto se taková námaha vyplatí. Pohlédněte v následujících kapitolách zpříma do očí fantastické realitě, k níž měla tato předmluva poskytnout jen lahodný předkrm. Část první Za hranicemi chápání Hrádky bez pravidel Udivuje mě, Kolika lidem připadá, že jsou vydáni na milost a nemilost neznámým silám a jak pečlivě to utajují? Karl Gustav Jung Tajemný návštěvník Jednoho listopadového dne 1967 se na pahorcích v údolí Ohája v západní Virginii v USA odehrál záhadný úkaz. Byly tři hodiny ráno, a bylo to ráno přímo zimomřivé. Z neproniknutelně zatažené oblohy lilo jako skonve, když na dveře malé farmy zabušil jakýsi démonický cizinec. Za několik minut mu otevřela mladá žena. Měla přes ramena přehozený župan a výraz jejího obličeje prozrazoval směsici ospalosti a mrzutosti. Při pohledu na narušitele nočního klidu však obojí, únava i hněv zmizelo, jako když mávne proutkem. Zbyl pouze jediný pocit – strach. Před ní stál muž jako vystřížený z děsivého nočního snu. Vysoký, skoro metr devadesát, celý oblečený v černém, včetně pláště, kravaty a zabahněných lakýrek, do tohoto počasí naprosto nevhodných – jeho jen v neurčitých obrysech rozpoznatelný obličej zbuzoval tenkým knírkem a anachronickou bratkou dojem nelidskosti. Můžu použít váš telefon? Zeptal se návštěvník hlubokým baritonem, v němž nezazníval ani náznak místního západu virginského přízvuku. Žena bezděčně polkla a ustoupila o kousek do chodby. Můj muž Promluvte si s manželem, Za zakoktala a zabouchla dveře. Společně s ním pak znovu otevřeli neznámému, který nehybně čekal v ledovém dešti. Když pán domu pohlédl na návštěvníka, rovněž zbledl. Spěšně ho odbyl přes škvíru dveří slovy My telefon nemáme. A zavřel ještě rychleji než jeho žena. Vysoký cizinec se na místě otočil a rozplynul se v noční tmě. Příběh o této záhadné návštěvě se brzy rozkřikl. Knírky se v roce 1967 v západní Virginii vyskutovaly velice vzácně. Muži v oblecích, kravatách a lakovaných polobotkách, kteří se procházeli v nočním liáku, byli jevem ještě vzácnějším. Proto bylo zanedlouho všem jasné, kdo na dveře farmy zaklepal. Musel to být sám dňábel. To je zlé znamení. Usoudili obyvatelé malého údolí, ve kterém se čas v mnoha ohledech zastavil. Mladému manželskému páru, u něhož se dňábel objevil, zbývali od okamžiku záhadného setkání už jen pouhé tři týdny života. Oba zemřeli 15. prosince 1967 při nenadálem zřícení důležitého mostu zvaného Silverbridge. Jenž v roce 1928 propojoval dálnici 35 mezi Point Pleasantem v západní Virginii a Kanagou v Ohio. Na mostě se v okamžiku katastrofy nacházel 37 automobilů, z nich se 31 zřítilo do řeky. Neštěstí si vyžádalo 46 lidských životů. Co za touto podivnou událostí skutečně vězí? Jestliže odhlédneme od toho, že v západní Virginii navštívil stělesněný Belzebub, zůstává nezodpovězená otázka, jaké exotické zjevení tady uspořádalo své pohostinské noční představení. Byl to M.I.B., jak bývají nazýváni tajuplní, Men in Black, muži v černém, kteří terorizují svědky setkání s UFO návštěvami nebo je sledují v nenápadných kadilacích a odposlouchávají jim telefony. Byl to mimozemský tvor, duch. V případě ponurého cizince se každopádně musel jednat o posla neštěstí, ať už byl jakékoliv podstaty. Ovšem takový závěr představuje omyl na celé čáře. Tímto cizincem odnikud byl americký spisovatel a novinář John Keel. Přesvědčený, nonkonformní podivín, který se konzervativně oblékal a nosil satanský knírek jako proje svého osobního vkusu. Při zpáteční jízdě z kongresu v Atlantě ve státě Georgia musel zastavit na vedlejší silnici v pahorcích západní Virginie, protože se mu porouchalo auto. V knize The Montman z roku 1975 vyjádřil přesvědčení, že právě jeho prostinký dotaz na možnost zatelefonování vešel do místních dějin jako výskyt záhadného zvěstovatele katastrofy na Silverbridge. Téměř o tři desetiletí později si Kílova kniha našla cestu na filmové plátno v podobě blockbusteru, to jest trháku senzačního filmu v knize The Mountman Prophecies, to jest smrtelné vizi, v němž se Richard Gere v roli reportéra filmu Washington Post vydává na lov motýlího muže do západní Virginie. Ve zmíněném filmu byly poměrně přesně znázorněny dvě události z Kýlovy knihy. Noční návštěva neznámého muže, je to reportér, kterého hraje Gere, na odlehné farmě dožadujícího se přístupu k telefonu a závěrečná apoteóza zřícení mostu Silver Bridge. Obojí vycházelo z reality. Ovšem, a zde se dostáváme do oblasti skutečných záhad, obyvatelé západní Virginie nemají sklon vytvářet legendy popsaného typu bezdůvodně. Záhadná západní Virginie Tato jednoznačně ohraničená oblast Spojených států amerických je podle všeho ohniskem bizarních úkazů nejrozmanitějšího druhu od nejstarší minulosti až po současnost. V letech 1966 až 67 se tu věnoval svým nekalým rejdům neblaze proslulý motýlý muž, jehož mnozí čtenáři znají z mé knihy nevysvětlitelné fenomény. Respektive z její rozšířené reedice nové nevysvětlitelné fenomény. Ale i z knih jiných autorů a téže zmíněného amerického velkofilmu, takže nejde o neznámého tvora, ačkoliv ve filmu dostal mnohem příznačnější rysy. Skutečný motýlý muž, kterého četní světkové popsali jako křížence člověka a obrovského motýla, obvykle zasmušile postával na okraji silnice a neobvykle velkýma, rudě svítícíma očima upřeně civilna na projíždějící auta a jejich osádky. Bez sebe námahy je sledoval, ačkoliv se snažila nejvyšší možnou rychlostí uniknout, a naopak krátká na něj byla i letadla, která se ho pokoušela pronásledovat. Bylo to jednoduše něco, co zřejmě nemělo v pozemském živočišném rodokmenu místo. Odkud se sem tento tvor dostal a co ho téměř dva roky přitahovalo právě do západní Virginie? Od té doby byl motýlý muž výdán na různých místech Zeměkoule jen sporadicky. Většinou se ukázal krátce před katastrofami. Například roku 1985 současně se zemětřesení v Mexico City nebo o rok později těsně před jadernou nehodou v Černobylu. Materiály o něm zaplnili už hezkých pár pořadačů. Dnes už najdete s motýlým mužem trička, internetové stránky, komiksy i hrací karty a existují četné další motýlí výrobky. Pokud ovšem něco neexistuje, je obtížné vysvětlit, s čím to vlastně souvisí. Tím se dostáváme k dalším nevysvětlitelným úkazům známým ze západní Virginie. Záhadné světelné fenomény a na obzoru blesku rychle mizící objekty patří odedávna téměř k místnímu koloritu. V roce 1897 došlo k masivnímu výskytu mysteriózních vzducholodí nad Amerikou, které se tehdy postarali o pořádný rozruch. Tato raná ufologická vlna zasáhla naplno právě tuto část Spojených států. Vysoce překonala normální podíl návštěv anachronických průkopníků letu, kteří v 19. století všude v USA vystupovali ze třpitivých strojů, Představovali se opravdu nezvyklými jmény jako Smith nebo Wilson, a vedli s farmáři, policisty a dalšími obyčejnými současníky triviální rozhovory, aby nakonec zmizeli v nekonečných výškách. Pozorování u fotu přestalo být senzací, stejně jako muži v černém, kteří se dostavili hned v závěsu neidentifikovatelných létajících objektů. Například týden před zřícením Silverbridge se do redakce místních novin Messenger v Point Pleasantu dostavili pozoruhodní muži. Určitě to nebyli ďáblové, ale tentokrát ani spisovatelé stížení nehodou a bloudící v hustém dešti sem a tam. Žádali od nesmírně vytížené redaktorky Mary Hajerové informace o zdejších aktivitách UFO kladí otázky, které byly v chaosu nastavším podřícení mostu víc než nevhodné. Obtěžovaná žena popsala neznámé návštěvníky jako cizorodé a téměř nelidské humanoidní bytosti. Západní Virginie se může pochlubit mnoha dalšími pozoruhodnostmi. Zvířata tu hynou nevysvětlitelnou smrtí, případně se stávají obětí záhadných chirurgických operací, které v Americe už dlouhá desetiletí znají pod názvem zohavování dobytka. Dnes se vyskytuje už i v jiných zemích. Tato řezničina stále představuje záhadu, ačkoliv zohavené mrtvoli domácích zvířat, koní a dalších čtvernožců jsou nalézány se železnou pravidelností. Později se jí v této kapitole budeme věnovat podrobněji. Ani samotná příroda se neprezentuje vždy tak, jak jsme zvyklí. Z čista jasna vznikají úzké tajuplné zóny, v nich člověk nemůže bez újmy pobývat. Dochází k záchvatům paniky, krvácení z nosů, uší a tak dále. Od té doby, co existují vysílačky a rádia, chovají se tyto přístroje v západní Virginii opravdu střeštěně. To vše představuje skutečný kaleidoskop nevysvětlitelných fenoménů, jehož jsme se jen zběžně dotkli. Přesto jednoznačně rozpoznáváme jednotlivé články dlouhého řetězu zvláštností a podivností, pro něž je západní Virginie zřejmě neodolatelně přitažlivá. Mají tak málo společných rysů, že se o možných souvislostech nebo jednotné základní struktuře dá spekulovat jen velice vágně. Jediným spojujícím prvkem bylo a zůstává zeměpisné určení. Je zajímavé, že nejspíš ani původní obyvatelé Ameriky, dnes v podstatě takřka vyhubení indiáni, jejichž bědné zbytky přežívají v rezervacích, nepokládali tuto oblast za příliš bezpečnou. Než tento kontinent obsadili Evropané, byla celá Severní Amerika obydlena roztroušenými indiánskými kmeny, téměř by se dalo říct národnostmi. Ovšem s výjimkou dnešní západní Virginie. Antropologové a historikové, kteří sestavovali mapy některých indiánských populací, s překvapením zjistili, že tato oblast pro ně představovala tabu a to její naprosto celé, přesně vymezené území. Třeba, že je to země bohatá na lesy a divokou zvěř přímo ideálními podmínkami pro osídlení rudokošci, kteří využívali dokonce i ty nejnehostinější pouště na dalekém severoamerickém západě. Červená nit tajemství západní Virginie je velmi tenká a dá se obtížně sledovat, ale její existence je nepopiratelná. Nemusíme však vždy podstupovat sisyfovskou práci, pokud se s ní chceme seznámit, a už vůbec se nemíníme unavovat ožehavou tématikou UFO, o níž toho bylo napsáno víc než dost. Nejde nám o specifické jednotlivosti. To, k čemu se chceme dopracovat, je neutěšený poznatek, že to jednoznačně nejsme my, kdo je na mantičce zemi hospodářem. A ještě horší je závěr, že každý z nás, ale i druh homo sapiens jako celek, představuje pouze loutku ovládanou neznámou silou. Ukázali jsme to na vzorovém příkladě západní Virginie, kde se všechny indicie vyskytují v koncentrované, hromadné a extrémně mnohotvárné podobě. Představují mikroskopický zrcadlový odraz naší planety, které zřejmě nevládneme tak, jak si myslíme. Četná místa na Země Kouly by měla být opatřena varovnými tabulemi s nápisem Soukromý pozemek neznámých sil, vstup na vlastní nebezpečí. Jsou to lokality mnohem menší než západní věžínie, s níž se nyní rozloučíme, ale nevyznačují se tak ohromující paletou bizarností. Fenomény, které se v nich vyskytují, jsou ovšem mnohem agresivnější, v mnoha případech dokonce smrtelné, jako by tím chtěli vykompenzovat svou omezenou působnost. Kolem celé země koule se táhnou četné smrtící lesy, z níž mnohé nacházíme právě v USA. To ovšem nemusí nutně znamenat, že záhadné síly dávají této zaslíbené zemi přednost, důvod je nejspíš v tom, že ve Spojených státech existují jak rozsáhlé lesní komplexy, tak zároveň dobrá komunikační infrastruktura, dosahující i do těch nejodlehlejších zákoutí. Statistická šetření ukázala, odhlédneme-li od samotných tajuplných dějů, dvě charakteristiky, jimiž se smrtící lesy odlišují od naprosto bezpečných zalesněných oblastí. Rozkládají se bezprostředně na úpatí hory nebo ve vyšších polohách. Nejslavnější nebo nejvíc neblaze proslulé z těchto míst je Černý les, nacházející se severně od řeky Susquehanna v americkém státě Pennsylvania. Tato rozsáhlá zalesněná oblast je zastíněná blízkým apalačským pohořím, a tak si zřejmě zasluhuje svůj výstižný název, který němečtí přistěhovalci převzali od indiánů. Historik Robert Lehman, který pochází z Goudesportu, města ležícího na severním okraji hrůzostrašné oblasti, se pokusil analyzovat události odehrávající se v Černém lese a proskoumat je co nejhlouběji do minulosti. Vytvořil chronologii děsu, v níž jsou doloženy případy nevysvětlitelného zmizení lidí až do počátku 19. století. Všechno nasvědčuje tomu, že uvedený les je ještě i v současnosti obrovskou pastí a že prvotní stopy děsivého úkazu se ztrácejí v temnotě dávnověku. Liman zaznamenal stovky případů, v níž jednotlivci a různě početné skupiny zmizely před očima svědků v temném lese nebo v jeho bezprostřední blízkosti. Týkalo se to dospělých i dětí, mužů stejně jako žen. Mimořádná je skutečnost, že oběti se v mnoha případech, i když bezúspěšně, pokoušeli klást odpor. Například nedlouho před přelomem 19. a 20. století sledovala náhodná skupina osob z terasy jediného hotelu v Hammersley Forku okres Clinton County, muže, který vyšel z lesa na ulici South Forks. Mírně se potácel. Nikoho to neudivilo, protože v této oblasti se nalézala celá řada černých palíren alkoholu. Když zdánlivě opilý muž vrávoral kolem hotelové terasy, vypadalo to, že uprostřed ulice narazil na nějakou překážku, kterou však žádný z více než 20 hotelových hostů neviděl. Neviditelné ruce nadzvedli muže do vzduchu, ten sebou zmítal a pronikavě křičel Pusťte mě, pusťte mě! Pak zmizel. V prachu ulice byly jeho stopy zřetelně vidět, končili přesně v místě únosu Bůh ví kam. Takhle jednoznačný popis tajů plného zmizení od řady hodnověrných svědků, jejichž jediným společným rysem bylo to, že právě pobývali na terase hotelu, je opravdu mimořádnou událostí. S něčím podobným se obvykle nedá počítat. Přesto i v mnoha dalších případech se indicie jeví jako velice závažné. S hrůzostrašnou pravidelností se ze svých výprav nevracejí rybáři a lovci všech věkových skupin, pokud se rozhodnou provozovat svého koníčka v černém lese. Většinou je pak jejich výbava objevena zcela nepoškozená. Opuštěné předměty mívají nezřídka značnou hodnotu. Ku příkladu úplně nový Jeep Texasana Artura Wiesmana stál ponechaný na mítině, a byly v něm uloženy zbraně za několik tisíc dolarů, náhradní oblečení a větší obnos peněz. V lesních oblastech se přirozeně stává, že se lidé zřítí do roklí nebo je usmrtí šelmy a odvlečou jako potravní zásobu do nějaké jeskyně. Lec, kteří návštěvníci mohou prostě zabloudit. Nic takového se však nevyznačuje tím, že by se po takové události nenašla sebe menší stopa, což je v Černém lese naopak pravidlem. K tomu ještě přistupuje skutečnost, že v důsledku naznačených případů od americké občanské války v letech 1861 až 65 nebyl žádný jiný les na naší planetě tak často, důkladně a bezvýsledně pročesáván, jako oblast ležící bezprostředně pod Apalačským pohořím. USA mohou nabídnout ještě další prokleté lesy, které se usilovně snaží nechat mizet lidi. Například Eocala National Forest na Floridě, rezervace Ďábelská brána v Kalifornii, lesy kolem Benningtonu ve Vermontu, na nich spočívá stín Mount Glastonbury, nebo Rogue River National Forest na úpatí Mount Hood v Oregonu. Abychom uvedli ty nejznámější. V jiných zemích a na dalších kontinentech se nacházejí zalesněné regiony, v nich zřejmě vedou jednosměrné cesty do velké nicoty. Jde o ojedinělý fenomén, o část jakési obecně neznámé přírodní síly, o rejdy cizích mocností. To není míněno v národním slova smyslu, jež zůstávají naprosto chladnými i po všech protiopatřeních, která jsme složitě vymysleli. Jedna otázka stíhá druhou, ale nikde se neobjevuje žádná použitelná odpověď. Spekulace, že se v kritických lesích skrývá ona síla, která se obvykle bez lokálního omezení od starala o zmizení jednotlivců i početných skupin lidí, ztrativších se beze stopy na souši, na vodě i ve vzduchu a posléze i letadel, lodí, automobilů a podobně, má sice v sobě zakomponován jistý půvab, ale stěží nás přivede k vysvětlení podstaty tohoto jevu. K tomu bychom museli mít alespoň vágní představu o tom, s čím vůbec máme co dočinění. Jisté je pouze to, že něco takového působí zcela bez zábran po celém světě, bez sebemenšího ohledu na dodržování lidských či přírodních zákonů. Ano, zdá se, že ona nevysvětlitelná síla si pohrává nejen s námi, poměrně domýšlivými dvounožci, ale i se zvířecím světem, který je díky nám už zvyklý na nemalé utrpení, ale i s přírodními zákony. Jak jinak bychom mohli chápat následující příhody? Pro následování vodou Když se 11. listopadu 1958 vrátila paní Bebingtonová, pocházející z amerického státu Louisiana, domů, k velkému překvapení zjistila, že na jejím malém pozemku prší. Voda bubnovala na střechu domu a skápěla jí távník. Bylo to podivné, protože všude kolem panoval jasný sluneční den a po dešti jinde nebylo ani stopy. Žena se upřeně zadívala na oblohu, ale neobjevila tam žádný mrak ani cokoliv jiného, co by mohlo být zdrojem vytrvalé přehánky. Uvědomila o podivném jevu sousedky. Za nedlouho se desítky lidí pokoušely přijít na klou zvláštnímu místně ohraničenému dešti. Mezi nimi se nacházel i vydavatel časopisu Alexandria Daily Town Talk. Šířila se bezradnost, protože původ deště, který několik hodin dopadal na přesně vymezené místo, zůstával nejasný, ačkoliv obloha byla modrá, zalitá radostným slunečním svitem. Ani odborníci z Water Bureau, to znamená meteorologové. Ani specialisté z nedaleké letecké základny nebyli schopni přijít tomuto úkazu na kloup. Proudy vody z neviditelných pramenů na obloze jsou známé už celá staletí, ale vysvětlení jejich původu neznáme. Obzvlášť bizarní byl dešťový sloupec, který v září 1886 v americkém státě Georgia z jasné oblohy Nekonečnou hodinu byčoval okrouhlý pozemek o skromném průběhu 7,5 metru. Příčina záhadná. Rok 1886 měl v tomto směru určitě něco do sebe, neboť hned v následující měsíci se i jinde v USA odehrály podobné úkazy. Jak zaznamenali noviny Charleston News a Courier, v přístavním městě Charleston několik hodin nepochopitelně pršel na jediný dům a zahradu. I zde zůstala příčina nevysvětlena. 24. téhož měsíce se čtenáři New York Sun dočetli, že nevelká část Chesterfield County v severní Karolíně byla po několik týdnů, ano po několik týdnů, vystavena trvalému dešti padajícímu z jasné slunečné oblohy, na ní široko daleko nebyl jediný mráček. Příčina? Neznámá. Strašidelné zdroje však chrlí vodu nejen v přírodě. V Manhattanu, v americkém státě Massachusetts plynul další teplý a suchý říjnový večer roku 1963. Francis Martena a jeho rodinu vyrušila při sledování večerního televizního programu Mokrá skvrna, která se vytvořila na stěně domu a neustále se rozšiřovala. Najednou se ozvala rána a do místnosti začala stříkat voda. Trvalo to 20 minut. Potom z ničeho nic proud vody zmizel stejně náhle, jako se předtím objevil. Martinovi se pořád ještě o této příhodě dohadovali, když za čtvrt hodiny po prvním výskytu vody došlo k repríze popsaného jevu. Netrvala nijak dlouho. V následujících dnech se i v jiných místnostech začaly objevovat ze stěn stříkající vodní fontány, aniž by tam vedly jakékoliv vodovodní trubky. Zakrátko byl dům podmáčený a neobyvatelný. Rodina se přestěhovala k matce paní Martenové do nedalekého městečka Lorenz. Záhadné prameny ji tam ale následovaly. Byli zmobilizováni odborníci, Zástupce velitele požárníku proskoumal celé vodovodní vedení, nikde z něj neunikala ani kapka. Místo toho se předčetnými svědky, teď už mezi nimi byli i na pomoc přivolaní odborníci, stále odehrávali všem už důvěrně známé vodní hrádky. Vodou pronásledovaná rodina Martenových nechtěla přenášet svou kletbu do dalších domů a tak se rozhodla, že se vrátí do vlastního domu v Mainhutnu. Otec vyhlásil absurdnímu jevu boj. Zavřel přívod vody a vypráznil všechny vodovodní trubky do poslední kapky. Marně. Voda na mnoha místech crčela ze stěn dál. Všichni rezignovali a znovu se odstěhovali k matce do Lorenz. Průsaky vody je pronásledovaly v nestenčené míře. Strašlivý domácí akvapark trval několik týdnů a skončil stejně nenadále, jako začal. A bez sebe menšího přijatelného vysvětlení. Poslední případ by mohl být třeba, že i v něm hraje hlavní roli voda jiné povahy než mysteriózní deště odnikud. Konec konců se nejednalo o místní, na určitých osobách nezávislý fenomén, nýbež o úkaz, který zcela jednoznačně postihl rodinu Martenových a pronásledovali. Takové případy jsou známé, ačkoliv se nevyskytují tak často, jako třeba jevy spojované s poltergeisty, s nimiž je však zřejmě spojena určitá příbuznost. Tu a tam ovšem dochází k naprosto konkrétnímu překřížení.